Já jsem si vždycky víc napít, že mu těch oken strašně vyschne. No, to máš 100 oken, no to není jeden trojúhelník, jako teď dělají, dneska je to samý trojúhelník čtverec, pak tomu napíšou hromadu řádek, co tam máš člověk vidět, oni tam taky koukají, teď si půjčou navzájem brejle, nevidí tam nic. Jo. No to já kouknu už z dálky a uvidím, že jsem prdeli, že vlastně tohleto, kdyby si dovolil v tu dobu Rembrandt, tak mu seknou obě ruce a okamžitě na planýř. Jako jo. A proto jsem měl rád toho Dragona, protože jsem říkal, že akorát, že ho uznávají teďkon, když už se toho nedočkal. Tak jako, a tohleto v životě si nedovolil. Jediný, kdo si dovolil dělat nějaký čtverce a trojúhelníky, byl Picasso. A to byl jediný. A pak si to mysleli ostatní. Jo, oni nic neměli jiného namalovat, tak namalili trojúhelník a pak se to chtěli nějakou postu, jo. A on si našel nějaký blbec, to koupil za 100 000. No a pak si kupovali trojúhelníky za 500 000, jo. Nikdo nevěděl, co je umění a co je kýč. Tyhle ty hranice se mezi tím stíhaly samozřejmě. Jo. No a dneska se to už tiskne na plátno, takže lidi už nic nezajímá, to dělá robot všechno. No. Ale teď si představ toho Mikuláše Alše, co tady namaloval všechno, nebo toho Mucha, Goya, Salvador Dalí. Takže vlastně tyhle ty práce jsou všechny pošlapaný, protože dneska stačí jenom obtisknout prdel, posranou a je z toho obrovský dílo a prodá se to ještě za 2 miliony. Takže já prostě jdu bojovat, tady ukazuju, jak vlastně to od jak živa chodilo, že člověk to, co vidí, tak namaluje, jo, tu starou architekturu, a ne, že tam udělám trojúhelník a najdi si, co vidíš, jako to, abych v životě nikoho takhle normálně k tomu nepostavil. Je důležitý obraz udělat takovej, aby se na něj člověk koukal a mohl na něj koukat 1 000 000 hodin a pořád se ho nemohl nažrat. A ne, že se na to podívá, dobrý, černá koule, co tam je, neviditelná díra, tam napsáno, 150 000. Co to je za umělce? No nějaký fakan, co zdědil hodně peněz, tak potřeboval nějakého kurátora, který to hodně pozdvihnul a teď mu jdou obrazy fofrem. Takže mezi uměním a kýčem dneska se stírají hranice, taková je doba. Já se tady vykresnul s baráčkem za 3 000, 3 dny a blbec udělal trojúhelník a prodal za 3 miliony. No kde to jsme? No.